Takže se lidi, tady Starvan a vítejte u mého videa. Dneska je to informačka, bohužel už zase. A je to informačka o tom, že jsem se rozhodl, že na kanál Metist nebudu natáčet hry, ani vlogy, ani nic takového. Budu natáčet tady videa s vlakovou tematikou. Takže s lokomotivama, videa lokomotiv, videa cest s lokomotivama a takhle. Když tak třeba RC modely a takhle. Jsem se rozhodl, protože jeden kanál už mám, to je ten Tommy and Star Games, to budete v popisu videa, když tak dejte mu určitě like i odběr. A tam budu hrát všechny, tam budu dávat všechny ty hry, takže tak. Takže doufám, že to pochopíte, napište mi váš názor a čau.